Pane Smolíku, vás se ví, že jste vášnivý motorkář. Nemáte o svého syna třeba strach, když taky jezdí na motorce, nebo učíte ho? Ne, já mám šílený strach, čím dál tím víc, ale neučím ho, protože on má tendenci být mistr světa ve freestyle motocrossu u Petra Piláta. To jsou ty skoky a ty salta, takže on už skáče i na rampě, zatím trochu jenom, ale třeba maminka to nedává, ta vůbec nechodí a řekla, pokud se mu něco stane, že jdu z baráku, jako. A já bych samozřejmě chtěl, je to velice nebezpečný a jenom se pořád utěšu, že ho to přestane bavit. A nebo že bude mít špatný známky ve škole a mu to zakážu. A takže z toho usuzuju, že to byl jeho nápad, že začne jezdit freestyle motocross. No, byl to nápad, to byla náhoda, protože já jsem u Petra Piláta vlastně jeho přítelkyně má ráda moje písničky a na tajinačku jsem přijel zaspívat. A oni mě pozvali na trénink a Kubičkovi byly 3 roky a měli tam malou motorku, on si na ní sednul poprvé a začal jezdit po louce a od té doby prostě ho to nepustilo. No. Je to možná třeba i tím, že máte větší strach o syna, protože třeba jste ho měli i ve starším věku? Ne, já si myslím, že mám strach o toho syna z toho důvodu, protože jsem viděl ty následky i u Petra Piláta, když pro něj 2x letěl vrtulník. Potom samozřejmě jsem tam potkal lidi, kteří jsou ochrnutí právě z toho freestyle motocrossu, takže vím, jaký následky z toho pádu můžou být. Takže tohle se bojím, protože jinak samozřejmě vím, že se může stát spoustu věcí na normální silnici i na kole, protože on měl zlomenou ruku a to bylo z kola a pak spadnul ze stromu, takže to nebylo ani z motorky. Takže z tohohle důvodu se bojím. A myslíte, že třeba jako půjde i ve vašich stopách pěveckých, nebo to spíš přenechal svoji starší sestře? To zatím přenechal starší sestře, ale já si myslím, že kdyby to spojení motorka a kytara, to je prostě na holky ideální. To jsem měl i já a to je prostě skvělé. Když mu to říkám, tak ho to trošku zaujmulo. Takže čert ví, protože já jsem taky začal hrát na kytaru až ve 14. No. Protože já jsem původně měl být kněz a ve 14. jsem pochopil, že to není pravé ořechové pro mě. A měl jste být kněz, kde se to takhle jako vzalo, nebo z čeho to vzešlo, že jste chtěl být knězem, nebo to bylo spíš, že rodiče chtěli, abyste byl knězem? Ne, já jsem původem z Domažlic a když jsem tam jezdil, tak my jsme věřící a chodili jsme tam do kostela a chodili jsme i ministrovat, takže já jsem v Ondřejově chodil ministrovat každou neděli s panem farářem a tak to nějak prostě plynulo, že mě to bavilo a... Ale ve 14 letech jsem byl na svatbě své sestřenice a tam byla kapela, která se jmenovala Březí vlci. A ten, když zmačkul prostě tu kytaru a začal, když půjdeš po cestě, kde růže vadnou, a viděl jsem ty psí oči těch děvčat, tak jsem pochopil, že to není pravé ořechové pro mě. A jste stále praktikující, věřící? Ano, jsem věřící pořád. A vedete třeba k víře i svoje děti? Ano. Vedu je k tomu, vedu je k pokoře, k životu a jsou věřící. Jaký to vlastně je si svojí 17-letou dcerou stanout na pódiu a zpívat s ní? No, tak teďka už je to normální, ale když bylo asi 8 a poprvé vylezla se mnou na pódiu, to bylo před 15 000 lidma pro rádio Blaní, tak jsem začal zpívat, říkej mi táto, že jsem tvý zlato. Mně se vám sevřel krk, já jsem nemohl zpívat. Protože mi hlavou prolítlo, jak se narodila, jak jsem jí držel v náruči, jak jsem přestřihával tu pupeční šňůru. Já jsem fakt nemohl vůbec zpívat. A tak jsem potom to nějak odgrákal, ale ono, když to bylo podruhý, tak jsem říkal, já v podstatě se svojí vlastní dcerou nebudu moc zpívat, protože motorkář, chodím na Thai box a tohle a vlastně ona, když začne zpívat, tak najednou slzy ve očích a sevřený hrdlo. Ale pomohl jsem si od toho, protože jakmile začne zpívat a jdou na mě tyhle ty nostalgické nálady, tak si vzpomenu, jaký má bordel v pokojíku, anebo jak když leze z těch schodů dolů, ona furt čumí do telefonu. A tohle to já prostě nesnáším, takže tyhle ty nostalgické nálady mi přejdou a hned bych jednu střel a můžu zpívat. Takže jste spíš vy přísnější, nebo je přísnější vaše žena? Takhle, já jsem přísnější na děti a žena je přísnější na mě. A nemají třeba kluci vaší dcery z vás strach,
Thai box, motorkář a tak? No, pouštím hrůzu. Pouštím hrůzu, taky samozřejmě přišel nějaký její kamarád, tak jsem se ho zavolal a říkám, poslouchej, jak to myslíš s mojí dcerou? On, dobře, tak to máš kliku. A já mám vlastní zbrojní průkaz, takže mám několik zbraní, a takže jsem to několikrát i nadhodil, protože chtěla jet s kamarádem na motorce a já jsem šla se převlíknout a já jsem říkal, tak poslouchej, mám brokovnici, King Cobra Magnum 357 a mám další dvě zbraně. Pokud by se jí něco měl stát, pojedeš pomalu, jinak víš, co tě čeká. A on, pojedu opravdu hodně pomalu. Co na to vaše dcera, když to slyšela? Ona mi říká, tati, nech je, oni se sem bojí chodit. Ale to je prevence, no.